Čas pro rozcvičení, rozvědět. Vypršel 85 kg na čince, zbožil Štěpán, nástup, zahradník připravit. Duro. Duro. Štěpo. Pokus dobrý. Váha činky zůstává pro základní pokus zahradníka Bronislava z Chomutova. Zahradník zvyšuje na 88 kg, takže na činku naložíme. Takže naložíme na činku 88 kg pro zahradníka Bronislava z Chomutova. Zbožil zvýšil na 92 kg. Čas běží, zahradník nástup, připravit Česták, Balok, Janoušek. Pokus dobrý. Nakladači prosím na činku 89 kg pro základní pokus Dominika Šestáka. Připraví se zahradník Bronislav na druhý pokus. Váha činky upravená, Šesták Dominik nástup. Balok, Janoušek, nástup. Připravit. Pokus dobrý. Nakladači, prosím, opravte váhu činky na 90 kg. 91. Pro Jarouška Tomáše z Boskovic. Připraví se zahradník. Takže změna. Jaroušek zvyšuje svůj základní pokus na 92 kg. 90 kg nám ale zůstává pro Bronislava Zahradníka. Zde je Chomutov. Zahradník nástup. Připraví se Šesták Dominik. Jedna. Pokus nebyl uznán, za vodník nám půjde na stejné hmotnosti třetím pokusem, budeme měřit 2 minuty, takže 2 minuty, zahradník 90 kg, připraví se Šesták Dominik na 91 kg.
jsou medaile. Na jiný medaile, to mě dají medaile. Dobrý. Nakladači, prosím vám čínku 91 kg pro druhý pokus šestáka Dominika. Připraví se Janoušek a Zbožil. Čínka je upravená, šesták Dominik nástup. Pokus šestáka je dobrý. Napadači, prosím, 92 kg na čínku pro základní pokus Tomáše Janouška. Čínka je upravená, čas běží, Janoušek nástup. Připraví se Zbožil a šesták. Platný pokus. 92 kg na čínce necháváme. Zbožil nástup na svůj druhý pokus. Připraví se šestá Dominik. Zůstává pro třetí pokus šestáka Dominika. Připraví se Balok na svůj základní pokus a Janoušek na svůj druhý pokus. Čínka je upravená, šesták Dominik nástup.
Pokus dobrý. Nakladači prosím na činku 95 kg pro základní pokus Vavreka, Miroslava a Jana Baloga z Plzně. Připraví se Janoušek, svůj druhý pokus. Činka je upravená, Vavrek, Miroslav Horní Suchá, 95 kg nástup. Pokus dobrý, 95 kg zůstává pro základní pokus Jana Balova. Připraví se Janoušek a Vavrek na své druhé pokusy. 95 kg na čínce čas běží Janu Balovovi. Nezdařil, Janoušek bude pravděpodobně na této váze opakovat. Balo, pardon, balo. 95 kg zůstává Janoušek, Tomáš nástup, připraví se balo na svůj druhý pokus. Činka je upravená, Janoušek, Tomáš nástup, 95 kg. Pokus se nezdařil, 95 kg necháme pro druhý pokus Jana Baloga, připraví se Janoušek. Balog nástup. Nezdařil, balok bude pravděpodobně zkoušet znovu své štěstí. Váha činky nám zůstává 95 kg, ale uvidíme Janouška Tomáše z Boskovic. Janoušek nástup připravit balok. Thank you.
A co ještě po? Pokus se ani tentokrát nezdařil. 95 kg zůstává pro třetí pokus Jana Valoga. Připraví se Vavrek a Zbožil. Činka je upravená, čas běží, Jan Valok nástup. Zdařil. Nakladači prosím 100 kg na činku pro druhý pokus Miroslava Vavreka z Horní Suché. Připraví se na svůj třetí pokus Zbožil Štěpán. Činka je upravena, Miroslav Vavrek nástup. Zůstává pro Štěpána Zbožila, připraví se Vavrek. Přešiť mě teď to tak do středu, trošku to posunte na tom prkně. Činka je upravená, 100 kg Zbožil Štěpán nástup. Po Štěpu! Zadem. Pokus se nezdařil. Nakladači prosím 101 kg na činku pro Miroslava Vavreka. Moská nám zvyšuje na 108. Činka je upravená, 101 kg na čince, čas běží Miroslavu Vavrekovi. Čas stop. Nakladači, prosím. Nakladači, prosím, na činku 103 kg. Činka je upravena, čas pokračuje, Vavrek Miroslav nástup, 103 kg na čince. Thank you.
Čas běží. Pohlasu! Pohodí. Nakládačí prosím na činku 109 kg. Pro druhý pokus vlastně měla Moskala a budeme měřit 2 minuty. Činka je upravená, čas běží pro vlastně měla Moskala. Čas stop. Nakladači prosím na činku 113 kg. Pro druhý pokus vlastně měla Moskala. Upozornění do rozcvičovny. Vyhlášení výsledku těchto dvou hmotnostních kategorií proběhne 5 minut po skončení této skupiny. Ve čtvrt na 12 proběhne teprve nástup druhé skupiny. Uplynula minuta. Tento pokus se nezdařil, závodník bude pravděpodobně na stejné hmotnosti činky opakovat. Činka je upravená, běží 2 minuty pro třetí pokus Vlastimila Moskala. To máte blbě naložené, to musíte dát ne pod závěr, ale nad závěr. Moskala nastupuje ke svému závěrečnému pokusu na 113 kg. Musíš! Pojď! Naštví se! Škůrni a hned stálej! Vysoko to vytáhni! Poslední pokus této skupiny. 15 minut zhruba.